Ahoj, já jsem Zuzka a pracuji ve firmě už přes 11 let. Část toho jsem pracovala i na pokladně. Dneska tady mám novou kolegyni. Ahoj, já jsem Martina a Zuzka mi pomáhá se zapracováním. Jsem pokladní a v této firmě pracuji už 2 měsíce. Práce mě baví, naplňuje mě, že zákazníkům dělám radost. Pojďte se s náma podívat na náš pracovní den. Práce pokladní v naší firmě rozhodně není jen nudné markování. Máme tu také administrativní činnosti, jako je například tisk videových dokladů, kontrola doplatků na kupních smlouvách, uzávěrka nebo večerní tisk pokladní knihy. Ať už pokladní v naší firmě dělá zrovna cokoliv, vždy se snažíme být pozitivní a jako tým se vzájemně podporovat. Ideální budoucí kolegyně by tedy měla být přátelská, usměvavá a komunikativní. Na práci pokladní mě baví výměna pozitivní energie se zákazníkem. Je super, že mu můžeme nabídnout malý dárek. Dostala jsem plán školení a po celou dobu sebe věnovala zkušenější kolegyně, abych si byla jistá. Mám v plánu jít i na další školení, kterých je v naší firmě spoustu. Velká a stabilní firma, přátelská atmosféra, to je luxus.